A ty a já jsme v nemocnici a já usnul na židli. Probudím se a vidím, že ti je nějak líp. Tati. Jsi nějak jiný. Tati. Pojďme odtud. A já řeknu, tati, nejsi ve formě. Vem to kolečkový křeslo. Rychle, není moc času. Jak se dostaneme z tohohle patra, máme to v suchu. A nasedneš na kolečkový křeslo. Rychlej! Jakože utečeme z nemocnice. A... Vile, co to děláte? Mineme doktora Bennetta, který se nás snaží zadržet. Ochranka! Zastavte je! Řídíme se chodbou. A sanitář za sanitářem nás pronásleduje. A na konci chodby jsou máma a Josefina. Není čas na vysvětlování! Zadržte je! Vyrážíme ven předním vchodem přes obruh. A je tady tvůj starý červený vůz, ale je novej, z brusu novej. A já tě vezmu a ty jako by si skoro nic nevážil. Nedovedu si to vysvětlit. To tu nech, to nepotřebujeme. Vodu, potřebuju vodu. Kam jedeme? K řece. Musíme do Glenville, abychom se vyhnuli křižovatce u kostela. Tam všichni jezdí moc pomalu. Se přibližujeme k řece. Už je to! Vidíme, že tady všichni jsou. Opravdu. Jsou tu všichni. Je to neuvěřitelný. Jako celý můj život. A zvláštní je, že tu neuvidíš smutnou tvář. Všichni jsou rádi, že tě vidí a loučí se s tebou. S Bohem všichni, s Bohem, adie! To je moje holka od řeky. Staneš se tím, co se vždycky byl. Hodně velkou rybou.
se to stane.